Ladíte YouTube kanál Fotbal Podcast.cz, děkuji, že jste si udělali chvilku a pustili jste si další epizodu. Dneska je tady se mnou Marek Ustohal, fanoušci Eurofotbalu jej znají pod jménem Usty. No a dneska si pokecáme o nedělním šlágru mezi Manchesterem United a Chelsea. Čau Máro. Nazdar Majku. Chelsea, pokud chce získat titul, za kterým si razantně jde, tak asi musí přijmout roli favorita, zatímco Man United na papíře nemá podle mě v žádné řadě lepší materiál, než má Blues, a proto se tě zeptám, je to podle tebe zápas, který nemá favorita, anebo Chelsea je favorit, i když hraje venku? No, já si myslím, že Chelsea je favorit, ale ne tak výrazný. A neřekl bych, že Manchester má na všech frontách slabší hráče, když samozřejmě sezóna odpovídá tomu, že máš pravdu spíš ty, ale vidím v Chelsea favorita hlavně proto, že Mourinho už na Premier League neklade takový důraz. Teprve v pátek ráno se vrátil z Bruselu, ve čtvrtek zase už ho čeká odveta a už jenom z jeho vyjádření před zápasem s Chelsea jasně vyznělo, že se soustředí především na Evropskou ligu a ty zápasy Premier League nechce vypouštět především proto, aby ho novináři nesežrali zaživa, což sám vlastně řekl. Takže řekl bych, že nasadí možná lehce pozměněnou sestavu, kde nebudou všichni top hráči, ale určitě neudělá změn moc. Jako favorizuju Chelsea, ale nemyslím si, že by ten zápas měl být nějak jednoznačný. Mourinho je známý svou taktikou, Conte taky se do ničeho nebude hrát, takže to bude spíš takový zápas na protiútoky. A po křídlech by Chelsea mohla být kvalitnější. Ještě předtím, než se podíváme na nějaký průběh a naše typování, jak by to mohlo skončit, tak se pojďme podívat na pár statistik. V posledních 10 zápasech United proti Chelsea vstřelili pouze 3 góly. Pro fanoušky Chelsea je to celkem optimistická zpráva. Ale pozor, Zlatan Ibrahimovič byl u 18 gólů v posledních jeho 17 zápasech. Tam si připsal teda 13 plus 5. A ještě mě zaujalo, že United v posledních 8 vzájemných zápasech proti Chelsea nevyhráli. Mají bilanci 0-4-4. Všechno se zdá, že hraje do karet Chelsea, i když se podíváme třeba na tu marotku, Chelsea by neměl chybět nikdo, Victor Moses se vrátil v minulém zápase proti Cherries, Conte asi nasadí svou tradiční 11, zatímco United, nebude tam Smalling, nebude tam Mata a nebude Phil Jones. Ty si řekl, že nenastoupí možná podle tebe nějaká nejsilnější sestava. Já si naopak myslím, že nastoupí úplně v plné síle. Chtěl bych se tě teda zeptat, jakou typuješ tu ofenzivní trojičku na straně United v čele se Zlatanem. Tak Zlatan ten je jasný, a potom teďka se tam docela chytil Rashford s Lingardem a pod něm mám Mkhitaryan. Takže já jako myslím si taky spíš, že asi nastoupí všichni tyhle tři, ale otázka, jestli třeba tam nenasadí Younga, protože toho občas dává do takových zápasů, kde třeba chce nastavit trošku defenzivnější taktiku. Přemýšlím, jestli nasadí v ofenzivě to nejlepší, protože tam se rotovat docela dá. A nevím, nedokážu říct, ale určitě minimálně 3 z těch 4, který jsme jmenovali, nastoupí. A jestli třeba nasadí Younga nebo Martiala místo třeba Rashforda, tak už by to asi nemělo mít takovej vliv. No, já jsem ještě dneska ráno četl zprávy ze stanu United a tam píšou, že Wayne Rooney a právě Ashley Young ještě čekají na nějaké závěrečné rozhodnutí kondičních trenérů, že Ashley Young má poraněná třísla. Ale pojďme se ještě podívat teda na naši oblíbenou Chelsea. V záložní řadě Kante Matic nebo Kante Cesk? No, na zápas na Old Trafford určitě Kante Matic. Když mě se víc líbí, když hraje Fabregas. Každopádně na takovýhle zápas trošku defenzivnějšího ražení, tak určitě bude potřeba mít ten střed pole vyvážený výrazně. A spíš, pokud někde Fabregas nastoupí, tak třeba místo Pedra na tom křídle, když oni tam s Hazardem, to bylo myslím proti Crystal Palace, když se prohrálo, tak v prvním poločase oni dva byli úplně neuvěřitelní. Hráli skoro jak Iniesta s Xavim za svých nejlepších let. Takže těm to tam fungovalo dobře, ale střed pole určitě Kante Matic, protože takhle na ty venkovní zápasy proti silným soupeřům je to na snadě. Mně tam pořád chybí ta kreativní síla. Já osobně teda zatím se mi moc v posledních dnech nebo v posledních týdnech nelíbil herně, ale taky s tím počítám, s touto variantou. No ale hodně se
že ho vždycky porovnává Diego Costa a Zlatan Ibrahimovič, takže kde bys viděl třeba jejich diametrální rozdíly a co bys třeba vypíchl na obou dvou hráčích? Obrovská síla obou dvou je v osobních soubojích a ve vzdušných soubojích především. Hlavně Zlatan je ve vzduchu nepřekonatelný prakticky. A myslím si, že i tam by mohl Mourinho najít takovou trošku nějaký prostor pro překonání naší defenzivy. Mm-hmm. Protože pokud někdo přetaktizoval Conteho, tak to byl Pochettino v zápase na White Hart Lane, kdy vlastně oba dva góly Tottenhamu přišly po centrech na levou stranu ofenzivní Tottenhamu, kde vlastně bránili Moses a Azpilicueta. Takže vlastně jakoby pravou obranou část Chelsea. Mm-hmm. A pokud tam budou směřovat centry na Ibrahimoviče, tak tam by určitě mohl být prostor k tomu, aby se Zlatan dostal rozhodně třeba ke 2-3 hlavičkovým možnostem. No a Costa samozřejmě teďka v posledních týdnech mě trošku vytáčí tím, že se zase vrací k té svý náladovosti, agresivnosti v negativním slova smyslu. Mm-hmm. Začíná simulovat a z tohohle hlediska mají United výhodu na hrotu. Každopádně Costa má devízu v tom rozhodně, že je bojovník. On i když se mu nedaří, tak sice trošku jako rozhazuje rukama, i když nedává góly, tak otravuje obránce a myslím si, že ten je platný, i když nemá žádný gólový asistence nebo vůbec góly. Mm-hmm. No, já zase na Costovi nerad vidím to, když on se ještě snaží nějakým způsobem kombinovat, protože u něj vůbec nevidím žádné schopnosti, co se týče toho krytí míče v rámci nějakých technických schopností, ale na druhou stranu souhlasím s tím z jiného úhlu, co se týče té jeho práce pro tým, protože častokrát se mu nedaří, ale on dokáže vstřelit častokrát góly prakticky z ničeho, ať už to byl ten první zápas proti West Hamu na začátku ligy nebo takhle, a i když třeba hraje špatně, tak mu stačí třeba jedna střela na bránu a častokrát z toho dokáže vytěžit nějaký ten gól. Takže je tady v tomhle tom tak mi přijde i efektivnější než Zlatan, který poslední dobou, že jo, stejně jako United si připraví spoustu šancí na každém zápase, že jo, to byly takové ty legendární zápasy proti Stoke a podobně, kdy vždycky ti golmáni proti ním se strašně vytáhli a oni mohli střílet jak chtěli. Když porovnáme středové řady, Kante, Matic a na druhé straně já si myslím, že Pogba s Herrerou hrát budou, kde vidíš tady nějaký balans? Jestli je možné, že přece jenom United budou mít lepší střed? Je ta varianta možná podle tebe? To je těžko říct, jako Chelsea má výhodu v tom, že Kante pokryje obrovský prostor a pokud má vedle sebe ještě Matiče, tak z defenzivního hlediska má určitě lepší střed Chelsea. Protože i když Chelsea má jenom 2 střední záložníky, tak v jednom kuse se tam prostě pohybuje Hazard nebo i Pedro, i když ten je trošku víc křídelní než Hazard. Ale Eden kolikrát působí v roli takový té desítky, když tam není Fabregas a nemá kdo tvořit hru. Tak zrovna on je ten, kdo se snaží brát hodně balon. Chodit jeden na jednoho i uprostřed hřiště. No je častokrát vidět, jak si třeba vyměňují pozice právě s Costou, kdy Costa je častokrát i na levé straně. No tam to docela funguje, tady ten trojzubec ofenzivní. Mm-hmm. Ale k té otázce, kdo bude mít silnější střed pole, oni budou mít na desítce Mkhitarjana patrně. A to už je zase další takovej přídavek té středové řady. Pogba moc dobrou formu teďka nemá, ale na druhou stranu Herrera pokryje ten prostor taky výrazně, podobně jako Kante, i když ne tolik. A řekl bych, že by to mohlo být docela vyrovnaný. Tam to fakt záleží spíš na tom, jaká bude podpora těch ostatních hráčů. Jestli bude Chelsea přečíslovat střed, nebo se bude spíš držet po stranách, na což bych teda sázel spíš. No. Ten střed by jako nemusel ten zápas nějak moc rozhodnout. Přesně tak, to jsem se tě právě chtěl zeptat, jestli konkrétně v tomto zápase bude důležitý střed hřiště, protože oba očekáváme hru po křídlech a hru na breaky a spíše takovou tu vyváženou taktickou bitvu. Dobře, takže se tě zeptám, co může rozhodnout tento zápas a jestli si myslíš, že uvidíme červenou kartu. Já si myslím, že červenou kartu neuvidíme, nemám to sice nějak podložený, ale nemyslím si, že by ten zápas mohl být nějak jako výrazně vyhrocený, protože
protože jak jsem řekl na začátku, tak Mourinho úplně na to nedává ten nejsilnější důraz. Kdyby se hrálo vyloženě o vzájemný pozici, tak to bude totální válka. Ale takhle Mourinho si myslím, že bude trošku uvolněnější, nebude fungovat jako takový ten červený hadr před očima. Jasně. Což on většinou v těch velkých zápasech bývá. A co by mohlo rozhodnout? No, já si myslím, já tam vidím takový klíčový souboj na pravý útočné straně Chelsea, kde bude Moses s Pedrem pravděpodobně hrát na Blinda. Já myslím, že tam teda bude Darmian, takže uvidíme právě, že ta levá strana to je vždycky takový otazník u United. No, tak ať už ten nebo ten, tak vidíme, že to nejsou tak skvělí hráči jako třeba Valencia, který má úžasnou sezónu. Ale za to ten levý obránce je vždycky na straně Manchesteru trošku velká neznámá. Ani Shaw, že teďka sice zahrál dobře ten zápas poslední, co hrál, ale taky to není žádná sláva. A Moses sice umí jednu kličku vzít ze strany balon do středu, ale prakticky po každému na to ten hráč skočí. A když tam bude, vlastně i Hazard se tam stahuje na tu pravou stranu, poslední zápasy se tam fakt točily. Takže tam si myslím, že by mohla být docela klíčový prostor. Tím spíš, kdyby hrál levýho stopera Rojo. Což bude asi. Asi jo. No a jako individuální schopnosti Hazarda by taky mohly rozhodovat, ale hlavní prostor vidím na té levé straně obrany Manchesteru. Takže tvůj závěrečný tip? Já si myslím, že Chelsea určitě neprohraje. Tipl bych si, že to skončí buď 1-1 nebo 2-1 pro Chelsea. Každopádně si myslím, že oba týmy dají gól a Chelsea bude pokračovat v té své mírně negativní sérii bez čistého konta. Ale nedovedu si představit, že by United dneska Chelsea porazili. Máro, děkuji ti za tvůj čas dneska. Mě rádo se stalo. Ti z vás, kteří rádi posloucháte Fotbal Podcast, tak klikněte na odběr a uslyšíte všechny epizody, které budeme připravovat. Mějte se fajn, od naslyšenou. Ahoj.